Divím se tomu, že spousta lidí se tomu teďka aktivně věnuje a sleduje to. Tak, my se dostáváme do třetí rozhodující hry OG versus MVP Phoenix, takže tentokrát už vítěz této série prostě bude v klidu pokračovat dál tím upper bracketem, kdežto ten druhý spadne do lower bracketu a bude muset dokázat to, že je dostatečně tučný na to, aby mohl pokračovat dál v turnaji. Pro vás to znamená, že sázky jsou tím pádem na tenhle zápas už uzavřeny, ale nebojte se, budeme streamovat ještě jednu BO3, která na tohle by měla navazovat s nějakou asi kratší pauzou, takže i na tu si budete moci vsadit. Nevím, jestli Láďo to už si ve hře, každopádně já už mám před sebou první bany na straně MVP Phoenix, MVP Penis je pryč Vispa, na straně OG, Darkseer a Naga. No, evidentně prostě Naga jenom v jejich rukách, nebo vůbec. A tohle je teda premiéra Elder Titana v této sérii. Mimochodem, Elder Titan, jak by už jsme říkali na začátku streamu, je jeden z těch úspěšnějších supportů, velice verzatelný, mobilní a dokáže samozřejmě udělat výborný setupy. Já myslím, že on má jeden z těch největších winrateů ze všech supportů, teď nevím kolik to, já myslím, že on má jako jeden z má nad 60%. Hej, oni zase musí vzít Voida. Asi jo, no. Já ještě teda ověřím tu statistiku, jestli vám tady si nevymýšlím. Já mám pocit, že teďka MVP diskutují o tom, jestli... Protože oni by se možná už chtěli oprostit od toho Voida a zkusit něco jiného, ale já si myslím, že... OK, ne, tak... Ne, mají Axeho dobře, tak možná, že se oprostí od Voida, ale... To nabízí spoustu možností týmu OG. Ty kráso, jako skutečně chceš začít Axem? To je fakt, to je hustý. No dobře, tím, že ty vemeš Axel, tak samozřejmě si vyvaruješ tomu, že nikdo už nevezme Dazzla. Co se týče Orakla, no tak tam je to tak půl na půl, protože... Jako dost možná se vyhneš i Huskarovi. Jo, no, to je pravda. No, jo, jo, jo. Do určitý části ano. Ale pořád je nepříjemný v té laning fáze. No, každopádně Ogre Mage je taky jeden z těch supportů velice frekventovaný, aspoň v té skupinové části, teď už se nám konečně probojoval tady do main eventu, takže dvouhlavý je stupido, přišel se podívat i na tuhletu hru. Což je, standardně ten Ogre Mage je ten roamující hrdina, takže on zastává tu roli Bountyho, Earth Spirita, ale s tím rozdílem, že má dvě hlavy a v ruce nosí těžký kej. Tak hlavně mají dva tlustý tučný hrdiny, který se budou blbě zabíjet. No. Faceless na straně OG, tak prostě to je to, o čem jsem se bavil a to je to, co si myslím, že dlouho MVP diskutovali. Já fakt po těch prvních dvou hrách jsem měl pocit, že jim to úplně neklaplo, že už třeba nechtěli toho Faceless Voida, ale zároveň si uvědomovali, že je nebezpečný ho tam nechat v tom kombu s tím titánem, nakonec ho tam nechali, vzali si radši Axeho, aspoň to bude koukatelnější pro nás a my uvidíme Moonmandra taky na jiném hrdinovi než je Batrider. No a hlavně, jo, mimochodem OG, znova zopakuju, mají rádi i pořád kombíčko Faceless Voida s Fénixem, takže to je pořád ještě alternativa, kterou tam mají v záloze, která se nabízí a nepředpokládám, že by to MVP chtěli vybanovat. Jo, nevěřím tomu, že to vemou. Fakt tomu nevěřím. Byl bych extrémně překvapený a v tu chvíli bych dropnul normálně možnost výhry OG od dalších 50%. Budeš extrémně překvapený. Ne, ne, ale nevěřím, fakt nevěřím tomu, že to vemou, tyjo. Když budeš... už máš i toho Elder Titana? Chce jako není to... Nevím no, už se trošičku bojím toho, že by to bylo jako překombinovaný a hlavně jestli Elder Titan je čtyřka, tak pětkový Fénix je totální shit na té lince většinou. Protože on prostě sám jako nikoho nevyzónuje, je papírové, je nemobilní, dobře, je dobrý, že když ho necháš na dvojlince, tak bude mít zkušenosti, které on nutně a životně potřebuje. Tyjo, ale nevím, no. Jestli to piknou, tak jsem fakt zvědavý, co budou ty další hrdinové, protože bych se bál teda už týhle kombinace tří hrdinů, jestli by to nebylo moc na tu laning fázi. No.
Nech se překvapit. Otázka je, co si vezmu MVP Phoenix, protože tam zůstali. Přemýšlím, co tam je za takového hrdinu. Oni mají takový nemastlý, nestlaný line-up, no tímhle tomu moc nepřidali. Jako mají tam ten room potenciál, mají tam ty tlustý hrdiny. Přijde si Movaluna? Není to úplný mass fight. Přijde si Movaluna? Se to nevím, to nevím. Tam je tolik těch core hrdinů, který ještě se dají, jako který ten pick změní nějakým způsobem radikálně, že je fakt těžký asi je, tady hádat. Je tam Mirana pořád, jo, takže to si myslím, že bez MVP pořád relativně slušela, protože ta funguje dobře s tím Shadow Demonem. Tam funguje dobře na obě strany mimochodem. No, to je jaký pravda. Ale stejně tak tam zůstal Invoker, který by teoreticky si mohli OG vzít. Invoker taky jako není jeden z těch hrdinů, který, no již dobře, s tím Facelessem asi. Ale i s tím Eldrem, to je jakoby superovej setup, že ten Elder to sešlápne, teď si tam hodíš ten Sunstrike. Jako... Nebyl by to nejhorší pick. Ale to je přesně ono, jo? Že já sám bych nevěděl, co číst z toho, co má teďka MVP Phoenix. Takže... No tak dobře, víš co, nastane MVP, ty už máš minimálně aspoň jasno v tom, že Ogre Mage bude pravděpodobně roamovat, nebo dobře, to je už jedno, jestli se obrátí Ogre Mage nebo Shadow Demon, ale už máš dva supporty jasný. OK, PAčko, to je zajímavý. To bude asi na midu zase, předpokládám. Oni hráli na midu, viď? Jo, hráli. Jo. MVP měli na midu. A předpokládám, že Axel budou chtít postavit proti tomu Faceless Voidovi. Faceless Void jako teď by teoreticky ještě stále může být na carry. Samozřejmě na to nesmíme zapomenout, ale může být i offlinkář. Teda teoreticky, jako jestli Axe ho postaví proti, jestli Faceless bude fakt na offlince, tak Axe může proti němu bejt, zatím to tak teda vypadá, a Axe by se s ním měl relativně poradit, to znamená, že MVP by měli možná mít ještě možnost to challengeovat. No, i když otázka, jestli proti Kotlovi a Svenovi to chceš challengeovat, když toho za stolik zatím tam není, no. Ne, dobře, tak to asi skrečuju, no, tuhle tu ideu, tyjo. I když s tím Axem? No, je tam pořád teda ta potmat, jo, což mě trošičku překvapuje, že to zatím oba týmy ignorujou víceméně. Na mě MVP Phoenix zase budou trpět na ty mass fight, já jako musím říct, že úplně v téhle sérii mě nepřesvědčili, jo. I v té první hře, kde vyhráli, tak to ve skutečnosti nebyla nějaká zázračná schopnost vyhrávat ty mass fighty, ale spíš ten Bounty Hunter samotný, než cokoliv jinýho. A... No, to já bych je zase úplně nepodcenil, mě se líbilo, jak jako byli schopní se rozdělit a trhnout se od toho PAčka třeba, jo, jakože... Máš pravdu, že některé ty play byly zvláštní, ale potom jako když už šlo fakt do tuhýho, tak si myslím, že pozičně tam OG kolikrát přehráli. No ale potma tam fakt zůstává. Vypadá to, že jako... oni se na ní nemají zájem, ty jo. Vypadá to, že oni na to fakt kašlou, ty jo. Tak co bude? Posledních 5 vteřin, který se OG musí No, Tinker, víš, to je taky hrdina, který jsem zapomněl, ty jo. Hey, jak jsme mohli zapomenout na Tinkera? Tak, jak přece nemám tu tabulku, ty jo, tak... OK. Já ale... už... Teď už bych... OK, nemusíš se mě ani ptát, ne? Já chci hrát to, co mají OG. Fakt? Jo. Jako fakt. 5 seconds remaining. No, asi jo. A co s tím chceš dělat, víš co? Proti tomuhle se bude debilně pushovat, navíc MVP Phoenix mají v tuhle chvíli exkluzivní pushovací line-up. Fakt, tohle, jako, jestli jsi někdy chtěl mít fast push combo, tak tohle je to kombíčko, co si potřeboval napikovat. To já bych to úplně nepodceňoval zase, protože dobře, Axe závislý mobilně na tom, kdy dodělá díku. Fantomka, ale je mobilní velice, takže ta je schopná si minimálně aspoň do určitý míry poradit
s tím Tinkerem nebo poradit, berme to do úvozovek, jakože je schopná prostě aspoň po něm skákat v early game, ne v early, spíš mid gameu, čímž ho donutí prostě, aby se dostal do nějaký defenzívy. No, ale uvidíme, no. Jako musím se přiznat, že taky kdybych já se teď měl vybrat, tak se jednoznačně přikloním k tomu, co mají OG, protože mi to taky jako víc sympatický. Ale vzhledem k tomu, co předvedli MVP v té první hře, tak nechci podceňovat ani ten lineup, co mají teď. Ale fakt si myslím, že v té první hře velkou největší roli hrál ten Bounty. Bez toho Bountyho by buď jim to trvalo mnohem díl a třeba by ten obrat nikdy neudělal, nebo by se ten obrat vůbec nestal, ale... To je prostě síla toho Bountyho. OK, a predikce, takže... Hráč s nejvyšším množstvím fyzické damage do hrdinů na konci hry. No, tak to musí být PAčko přece. Musí být Sven, ty vole. Tak se tam počítá to, ten dagger. To je fyzik, ne, tak to já dám PAčko, já jí věřím. První triple kill, to bude Sven. Smogangs, to to bude jeden. To bude, no dobře, tak já dám Maxo. Počet smoking killů do 10. minuty, tak to je tak. Jeden, to je vždycky jeden. Já mám taky jeden, no. Počet killů na konci hry dám 26 až 40. Na konci hry, jak dlouhá bude ta hra? Já myslím, že do 40. minuty bude rozhodnutá, upřímně. 30 seconds to battle. OK, 44. 41 až 55. Je to tak, no. A jako DJova speciální abilita je, že vidí do minulosti, tak moje je, že vidím do budoucnosti. No, to zase nemůžeš ty ládě, nemůžeš mít useful ability, takhle naše damagers nefungujou, ty. Damagers. Nahoře, faceless void! No, aby to taky správně natajmoval, nakonec uskočil, bude to mít napínavý, no, protože počkej, ho bude blokovat. Ne, on se smířil s tím, že umře. Boje. No, nevadí, tak jako byl to odvážný počin od Moona. Nedopadl úplně dobře, ale nic ale se neděje. Ale víš, na čem přemýšlím, když teďka dostáváš ve skutečnosti tak málo za to Phoebečko, že to možná není nic hroznýho to zkusit. No tak zase musíš brát z toho, že za tu runu už nedostáváš ty XP. Kdyby za to byly pořád ty XP, tak řeknu, že to je worth it, ale za tu stovku, to si fakt jako nemyslím. Ty a faceless, jak si, o dobře, takticky, protože on si stakuje a on si stakuje samozřejmě sticky. Okej, okay. Poprvé, co vidím supporta, který může na začátku tradeovat hity s tím ogrem, a to je ten Elder Titan. On ho má rozmlátil. Dobře, tak pojďme se podívat, jak to vlastně vypadá na midu za MVP, teda tam máme Invokera proti Tinkerovi, supportí MVP, teda Ogre Mage, na druhé straně Crit, teda to drží s Elder Titanem. A ono skutečně vyhání, on má i tu botu, no. Jo, počkej, Ogre Mage má dokonce i ten štítek tu jste, jo, tak to je o to zajímavější. Na těžký lince my už jsme mohli vidět za OG, že tam v tuhle tu chvíli trošku trpí ten Faceless Void, supportí tam za MVP Shadow Demon a farmí tam Fantomka. Na lehký lince, která je zatím teda nekontestovaná, farmí Sven, supportí tam Kotl a Axe začal les rovnou, jo, s Talonem, dobře. Axe ditchnul tu linku a ani se o nic nepokusili, což je safe především z toho důvodu, že evidentně MVP budou velice závislí na té dýce, jo. A on by sice dole mohl v tuhletu chvíli zpomalit částečně možná toho Svena, ale o to déle by se vlastně protáhla ta dýka jako taková. Pozor, Tinker dostane ještě, ne, nedostane na hlavu nic, takže nemá úplně jednoduchý život. To, co samozřejmě my z Ládě úplně nemáme rádi od těch nekontestovaných těžkých linek. Jo, by si měl dát pozor, ten Voker. Já tornádo ho zachrání. Jo, to, co všeobecně, čeho my se obáváme, je to, že on má volnost tuhle tu chvíli i ten support, takže on má možnost si stahovat, mezi tím má free farmu vlastně to keríčko. A to se může jako nepříjemně odrazit hned v tom Korešti, early když tam máš supporta, jako je ten Kotl, jo, nebo Majdena tam občas bývá, který fakt můžou efektivně farmit ten les, ty.
No nebo víš co, tak jako v tomhletom případě, ty jo, budem čert efektivně farmy, když máš Svena, jo. Tam prostě, kdyby stakoval dva spoty na jednou, ty jo, tak je to vždycky worth it, jo. Prostě proti tomu Svenovi je to fakt hrozně velký risk tohleto udělat. Je to tak. No, tak oni zase na druhou stranu musí... O, na midu, Invoker. Jo, laser nepřijde, on by to stejně nestačilo. O, a kryt už tam přichází jak rytíř na bílém koni s chrastítkem v ruce. Srumba kouli. To je chrastítko. Na midlu pokračuje ta potička, kde teda Ogre traduje hity. Tentokrát s Tinkrem. Tinker trpí lehce. Bude tam se šlápnutí. A šlápne to, čímž zachrání svým teammateovi život. Možná to ještě obrátí v kill. Takže hezká... Bude ještě laser. Bude laser. Ne, může být, ale málo do životu. No. Hlavně už tam portil na zpátek ten Shadow Demon, který ho stihne chytit toho Tinkera. Takže Miracle. Uvidíme, jestli tohle vytraduje, on stihne ten last hit. A dají ho teda ilusky od toho Shadow Demona. Ale furt si myslím, že i z toho mála vytěžil docela dost. A rozhodně neměl sebrat dva killy na téhle stýlence, takhle snadno. Jo, tak já si myslím, že si je maximálně spokojený. Když podujeli ještě to invokera, tak si myslím, že to je fajn. Elder Titan hlavně z toho má skoro trojku, on tam přišel, no ještě se nechá denajnout, nakoupí poctivě, což je fajn. No kde pak nám, jo, ten se taky nechal zabít, dobře, supporti se odevzdali prostě lesním creepům. Lesní creepy, jak to točej. Tyjo, tohle mu vysálo tu manu, tyjo, to bych skoro nevěřil, to. No, MPčko je prostě tučný. Co? Jo, no. Ale. No. Na straně MVP. A dole, to, jak se tam zapomněl ten Ogre, ten vypadal jako, že pustil klávesnici. Sven popnul účko, už tam portí defenzivně i Axe, který dá kol. Ale tohle nevím, jestli bude stačit. A o tom jsem chtěl mluvit, právě že on má sedmičku a je dost tlustej, takže já si myslím, že on by si mohl jít pro ten kill, nebo teď už těžko, ale... Nebylo to tak nemožný, stačilo, aby se jenom jednou otočil a mohl to být kill. Já si myslím, já že jsem... on se otočil dost krát ve skutečnosti, když tam byl jenom jeden. Já jsem chtěl mluvit právě o tom Axem, jako jednou ještě navíc. A já jsem chtěl mluvit právě o tom Axem, protože ten se má dobře a to by mohl být ten trumf MVP, který teď vytasej. On je smouknutý s tím Shadow Demonem, běží od spodní runy na middle, kde je teda Tinker teďka osamocen. Není tam jeho parťák Elder Titan, už tam běží jak se s tím kolem, tohle by měl být super easy kill. Rovnou ho dunkne, nebude na nic čekat a... Takhle si tu hru Miracle určitě nepředstavoval, proto tam měl toho Elder Titana, který jakmile se vzdálil, tak ho to stálo život. Jo, to bylo velice sympatický zapojení, jak se ho hned teda v této minutě do hry. On se vrací zpátky do lesa, protože setup od toho Shadow Demona je samozřejmě super a teď to hezky zafungovalo, sebrali velice tučný kill dole, zachránili tu věžku a zachránili dokonce i toho Ogre Mage. Nicméně to, co oni chtějí, teda oni vemte MVP, je ta díka na Axem, takže na tý ještě musí zapracovat. Na ní mu chybí ještě relativně dost, ale teprve 6. minuta, nebo respektive 7. Jo, takže má i na tom velice dobře, dominuje dokonce i tý tabulce lázitů. Byť teda musíme brát potaz to, že je to z těch lesních creepů, který jsou zpravidla, za který je zpravidla, nebo průměruje za ně méně goldu. Jak si na tom les soupeře, tam jsou staky pomalu všude. Nebo aspoň Kryt to tam teďka poctivě stakoval. Hlavně víš, co tam si to vyfarmí. Je, buď ten Sven nebo Tinker, prostě kdo to bude potřeba tento sfarmí, jo? OG se absolutně nemusí limitovat na nic. A pozor, no, dole jsem slyšel dole, nějaký zařvání. On je nahecovaný, kde je kotl s tou vlnou? Není nahecovaný. Proč nedal to účko? Nevím, ty by necítil to se. By to mohli vzít i s tou věží rovnou. Nebyl si jistý, Dané, necítil to tam. Ale ty ho neviděl přes tu mečosekeru. Já bych řekl, že oni teď potřebujou opravdu, aby ten Tinker sfouknul ty staky a co nejrychleji začal být aktivní dolů, mimochodem běží jak se v dalším smouku. Smouk číslo 2 ze strany MVP a Sven si uvědomil, že je tak trochu v problému, ale ten Axe mu inteligentně nadbíhá. On ho nekolnul, zatím čeká ještě na toho Shadow Demona, který tam je, teď ho může kolnout.
Běží tam ale Elder Titan, který to stihne sešlápnout, takže oni to možná ještě obrátí. Vlna tam přijela hezká, proč nikdo nejde pro to? Jo, oni ho dorazí creepy, OK, to jsem nečekal. Mezitím Axe a ultinou dorazí toho Svena, na kterém tam celou dobu postivě pracoval. Teď se a to zase obrací v neprospěch OG, protože dorazil i Mr. Invoker další účko od Axeho právě na hlavu toho Elder Titana a akce nakonec skončí tradem 2 za 1, na straně MVP umřel jenom ten Shadow Demon a ten se z toho málem vykroutil, zatímco na straně OG Sven s tím Elder Titanem. Já víš, jak jsem před minutou říkal, že akce má daleko k dýce. Beru toto tvrzení zpět. No tak zabíjí, daří se mu a farmí les, no má 3-0-0. Spoustu creepů v lese, jako on má fakt dobrý ten start, ale on věděl, že tohle bude chtít dělat, protože v jeden moment měl dost goldu a rozhodl se, že koupí tu kapku, že si koupí porta, smoke, lacy. Jo, on investoval prostě nějakých 600 goldů, který nemusel do těchto z těch malých itemů, protože chtěl být aktivní a nechtěl nechat ten tým čekat na tu dýku. To já jsem věděl, víš si, že Axe bude klíčový pro MVP, ale to, že se mu bude takhle dařit, tyjo, tak to už by se mi trošičku svíraly půlky být na straně OG. O, chrono na midlu. Tam teda jedou roboti, přijde tam laser, tohle by... No, počkej chvilku, schování na Invokera. Ten stun neletěl na Invokera, ten letěl na tu fantomku a to znamená, že Invoker jim z toho vyběhne ven. Umřel tam navíc Faceless i ten Sven. A... Tohle no, byla... tahle frajeřinka! Tohle byla trošku chyba, navíc ten Axe skočil pro toho Tinkera. Další kill, který OG nechtěli odevzdat, já nevěřím vlastním očím. Oni přečíslili MVP na midlu, ten Voker tam měl umřít, ale já měl pocit, jak kdyby oni to potom už vypustili, jak kdyby zapomněli na to, že ten Shadow Demon ho může schovat a potom co ho schoval, tak zase nebyl nikdo, kdo by se... A oni ještě odchytli kryta? To si až srandu, ten Voker, tyjo. Který tam měl skapat na midlu, jak se tam ještě počkal na toho Elder Titana. A pomocí té fantomky se ještě poradili s ním. Tohle jsou hrozně nezvyklé chyby ze strany OG, kterých se v celé té sérii nedopouštěli. No, úplně tato hra nesená, ale jako musím přiznat, že zase jo. To, co jim to vyhrává, ty MVP, myslím, to je jednoznačně prostě Axe 4-0-2. 8. No. Nebo v 9. minutě díka, jo. Pojďme se podívat na vývoj těch grafů. V 11. minuta, oni mají 5000 plus. Neuvěřitelný výsledek pro MVP, co se týče zkušeností, tak tam je to taky 5000, takže ono to samozřejmě odráží částečně, to aktuální skóre 3-9. A pokud jste vsadili své tatranky na OG, tak to vypadá, že do konce měsíce budete žrát asi jenom suchý rohlíky. Nemají se fakt dobře, no. Hlavně tou poslední akcí fakt OG úplně odevzdali ten moment, který mohli chtít nabrat nebo mít. Tak OK, hele. MVP už si tak věří, že šli i na toho Roshana. Nevím, jestli OG mají tam bardu. Miracle sám je hrozně po záru, on teprve teď bude dodělávat tu manabotu a začne si dělat nějaký soul ring. Telebotu. Telebotu, to je šílený setback pro toho Tinkera. Tak se podívej na ten network, jo, prostě zaprýkne rozdíly teda přes 5000 do tu chvíli a oba ty hrdinové strany MVP zatím dominují tu tabulku networku. OK, jako na co si MVP musí dávat pozor je ten takzvaný Axe efekt, a teď nemyslím ten z reklamy, ale Axe Dota efekt. Že většinou, když má Axe takhle super start, tak v těch hrách, co my jsme vydávali, tak to většinou mělo extra strmý obrat. I když počkej chvíli, protože to ještě ty evidentně nepřichází, protože Axe si nabrousil sekeru a vyzkoušel to na krytovi a krytla mu mimochodem. Vzali si s tomu ještě ten Aegis, ale to, kde se to většinou láme, je, že najednou tam přijde nějaká jedna akce, kde najednou se zjistí, ten akce už není dostatečně tlustý, víš co, umírá rychle. A nemá ten item na HPčka, víš co, nebo ten item na HPčka nestačí, jo, nebo... Vždycky v těch hrách, když jsme viděli Axio, tak se tam něco takhle markantně podělalo, jo, ale... Zase to byla spíš náhoda, protože teď možná, nejsem si 100% jistý, ale jeho statistiky jsou kladný, jo, co se týče zase jako zatím té skupinové části.
No. Souhlasím s tím, že Axiom to vyhrává, no, to bylo opravdu ten měnící prvek, který dost zlomil průběh té hry. Teďka dole si odnesou T1 věž, rovnou se smoukli a poběží na middle, kde cítí, že by možná OG chtěli splitovat nebo tradovat. A tohle je kvásvek s invokrládě, jenom my jsme to nepotrhli. Vidíš, to jak jsme si to mohli dovolit. Konečně po dlouhý době správný invoker. A kopak tady najdou nahoře kotl, tohle by mohl být sympatický takový drobný kill a je to tam. To já jsem si říkal, že to účko dává tak brzo, já jsem si nevšiml, že on už má 11. Oh boy, ty chápeš, invoker z midu, jo, bude mít 9. level, teď, tak se pomalu 12. 6-0-2, no. Musím říct, že Forefek v těch prvních dvou hrách jsme ho trošku kritizovali za ty faceless voidy a říkali jsme, že úplně neprospěl svýmu týmu, tak špatný hrdina, to jako vrací v plný míře, ty. Tohle je evidentně, on prostě potřebuje hrdinu, který sám dokáže ničit držky. A pozor dole, tam Phantom Assassinka, ona má teda Aegis. Že bude chycená, jako Miracle. No, tohle bude stát život toho Tinkera, ten neměl jak se z toho vykroutit. Navíc Phantomka má ten Aegis, takže se vrátí zpátky a NDP se budou prát i pod tou věží. Teďka hezký def, Blinding Light toho kotla. Sven si hledá svůj target, rozhodl se jít pro toho Axeho a podívej se na to. Dostane tornádo, jeden kol a účko od Axeho, ta akce rychle skončila katastrofou, to znamená OG nezabíjí nikoho, přijdou o celý tým. A Faceless Void poslední, který utíká, možná by stihl z tohohle odskočit, to se mu jen tak otočilo, ale vypadá to, že Phantomka prostě jde tam, nechce nechat. Ne, dobrý, tak tohle to jen tak vyjde, takže Void je jediný, který se teda zachránil. Ale MVP z toho teda vypušou tu věžku, asi ani tu věžku nedají. Moje Vanguard, jako není to tak dlouho, co my jsme tady na streamu na TIčku viděli takovýhleho Axel, který měl fenomenální start a pak za 5 minut se ta hra stihla obrátit proti němu, ale... Teda tohle je totální stomp, 3-15 zatím teda pro MVP. Teď jediný, co musí MVP dělat, je, aby nebyly moc skoky, oni fakt... Ne, ten Sven jak trpí na toho kvásvek svoukra, on nemůže dělat absolutně nic. Nemůže, no. Ale kotl to pojistí. Akce co akce, tak když už to vypadá, Nautil tam vždycky krouží a hledá si svoji příležitost. A když už to vypadá, že do něčeho přijde seknout, tak dostane tornádo, cold snap, ideálně EMPčko, aby už nemohl hodit žádný spell. Jsem se nažval, kde si teda Vardit, kde si aspoň teda vyfarm... On tam měl dokonce jenom 2 stacky, jo. A jde ho Ogre Finvizu. Ale on už má dofarmeno, takže mu to nevadí. No! Oni tam pro něj půjdou, MVP, zase ho zbavili many, takže Sven nemůže vyhodit nic. Nebo je potřeba, on dostane účko, tak se ho, takže... Easy kill. 8-0-2. Stihnul teda dofarmit ten Echo Saber, ale... Pořád otázka zní, co teď potřebují OG k tomu, aby se chytli, no. Je, na co oni tu akci dají? Ten Faceless nedodělal ani ten Vladimír. Tinker má kombo Soul Ring Boots of Travel, to jako není žádná sláva. Tak jako zase pořád platí to, co my jsme říkali na začátku toho piku, jo. Jako báze OG bude velice pravděpodobně dost nedobytná přes Kotla a Tinkra, jo, takže... To jo, no. Je sice blbý, že budou zavřený bázy, ale pořád tohle jim kupuje dost času na to, aby si mohli aspoň něco nafarmit. To, co je ale, to, čeho já bych se bál, je, že samozřejmě ty, když máš v týmu Tinkra, tak co se stane? On ti vypušuje všechny linky a Sven bude prostě na suchu. Že MVP budou ovládat pravděpodobně většinou část mapy. Na to minule prohrál ten Axe, co jsme ho viděli. Na to, jo. Že on vždycky, když šli push, tak začínali tak, že Axe skočil totálně greedy dopředu, kolnul jednoho hrdinu, který ho rychle zabili a pak chvíli okusovali věž. A pak přišly dvě akce, kde to ten Axe nedal a umřel, nebo je na to rozbili. A potom se ta hra obrátila.
Protože takhle minule, já už jsem nepamatuju, na koho jsme to koukali. A oni zase našli toho Svena, koukej, je na útěku, není tam ale teď, ale není tam ten Axet, jo, takže možná, že jim bude chybět ten finishing touch, ne, nebude, no, tohle už tak potřebovali tak. Něco, co by prostě... Oh boy. Jakýho Dazzla, Oracle, Shadow Demona, něco, co by fakt zachraňovalo ty lidi. No, Nautil bude mít těžký život. Jo, protože na teď... opačné části tabulky je fakt Nautil 0-5-1. To je fakt pozice, ve který ty se s Kryčkem úplně objevit nechceš. Tak hlavně ani, oni nemůžou ani utilizovat toho Moona, který má Faceless Voida, protože nemají prostě co dát do té chrony, nemají damage, nemůžou se s MVP ne, prát. Tak jako počkej, mají, víš co, mají vlnu, mají roboty, mají rakety, mají Elder Titana, jo. Oni do té chrony toho můžou ve skutečnosti dát ohromné množství, jo. Takže to bych zase nepodceňoval. Akorát by byli závislí na tom, že Moon chytí já dva hrdiny aspoň nějaký, tyjo, protože jeden nebude stačit v tuhle tu chvíli, jo, a koho v nich chytí. Axe je velice opatrný, ten se asi jako nenechá chytit nějak hloupě. Invoker by byl ve skutečnosti asi nejlepší z těch killů, protože on je podělává právě na tu manu. A koho pak tam odchytli? No Fantomka to nebude asi. Oni jdou, oni mají smoke po play, mají tam ten Warcry, takže jsou rychlí, ale rozmysleli si to, nechtějí opouštět svůj polovinu mapy. A nebo čekají na soupeře, jestli se jim nenabídne pod tím klifem. A oni se taky smouknou, vole. Ne, nesmouknou, dobře, beru zpátky, nevadí. Ty jo, jako nezapomeňme na to, že... Je tam pořád i ta Fantomka, kterou my jsme jako teď nějak tak ignorovali, jo? My víme, že tam je... Ale ona si hraje tu svoji hru v tuhle tu chvíli. Tyjo. Network už teda obsadila první místo, pracuje na backupu, k tomu má ještě relativně daleko, ale už nějaký damage má. No, jako myslím si, že plán OG teďka je fakt to neumírat a poctivě turtlet. To bude extra poctivě turtlení, protože když se podíváme na ty... Ty krávo, 14 000 skoro! 14 tisíc, jo, jenom no, aby jsme to dali do perspektivy. Hrát tu akci, jako no ale aby jsme to dali zase do perspektivy. MVP vedou o 14 tisíc a OG jich celý network je necelých 23. To je extrém, tyjo, ještě OG zrovna, tyjo. Co se zkušeností týče, jak tam je to 12 tisíc, taky teda pro MVP, takže... Jestli si někdo z vás sadil... Reálný peníze na MVP, jak můžeme dneska říct, že zatím teda aspoň teda ty jednotlivý hry, že relativně zarobil a pokud jste si vsadili na celou sérii, tak zatím máte evidentně dobře našlápnuto k tomu, abyste si odnesli pořádný balík. Situace je natolik vážná, že dokonce i na live sázkách už se věří MVP, že tuhle hru vyhrajou. OG jsou ve smoku, ale oni jen těžko hledají nějaký kill, ne tady od co ten Axe? Ten kol? Tohle nebyl povedený call, ale nevím, no stejně, jestli chtějí iniciovat do Axeho, to si myslím, že je poslední target, do kterého by měli mlátit, obzvlášť ten Sven, pokud nechce umřít instantně. Fantomka to zkusila na Faceless Voida a málem se ho zbavila, Facelessovi moc nezbylo, teď tam skočil Axe a callnul dva ty hrdiny. Tohle by mělo stačit minimálně na kryta, toho se zbavili solidní chrono na dva, ale oni už se nechtějí OG prát, nebo ne v tuhle chvíli, kdy tam umírá ten Sven. Vykoupil se kryt, ten se tam nestačí ani vrátit a ta akce už bude skrečnutá. Teď by si měli dávat bacha na toho Vokera, aby někoho ještě neodchytil. Oh boy. Já myslím, že si nemůžou prát, ale jako vůbec. Jinak a drobnost tomu callu, jo? Víš, proč on si dal ten call? Axe, když se potkali? Kule armoru. No, on měl totiž díku na cooldownu, on skočil asi někdy předtím, protože tam nějakých 6 vteřin, já jsem myslel teda, že mu ji něčím omylem zrušili, ale on si to dala fakt jenom kvůli tomu armoru, no. Takže právě, že nespanikařil a ten call byl dobrý. No, pro MVP to znamená, že oni stále se jim daří zadupávat Svena do země. On má network 6800, tyjo, to je... Chudej příbuznej pana Axeho v tuhle tu chvíli.
chudej přípuznej pana Axo. Tak. To je spíš soused z třetí rozvojový země, tyjo. Oni dva se nedají spolu porovnávat, protože ten Axe má dvojnásobek toho, co ten Sven a... Sven už je spíš blíž ke mně na konci měsíce. A ten Axe si ještě koupil Eul, takže teďka zkoušel ten call. Tohle je přesně ono, tohle je způsob, kterým oni by měli pushovat. Oni musí doufat, že ten Axe callne nějaký easy target, který piknou. A Fantomka, instakill. Naschledanou, pane Mirákl, ten už se z toho nedostane, ona zkusí a stihne to. Takže double kill i na flyovi, Tinker se, ne, Kotl se vykupuje, Tinker se asi nevykoupí. Oni tam nemají creepy, kecáš, teď teprve přijdou. A jak to chceš teď bránit, protože oni ví, že ten Axe čeká na svou příležitost. No, těžko je ta odpověď, těžko Aneško. Ale je připravená chronosféra, oni zatím sejujou ten buyback na Miráklovi, protože ví, že když se OK. Oni tam fakt hodí jako pěkná chrono na 3, s tímhle s tím ani ten Axe toho moc neudělá, ale otázka je, co z toho vytáhnou. Možná dostanou Edge z té Fantomky, ne. Tam No-Tail šel jenom kolem a i tak nepřežil. Se vykupuje Sven, už je tam i Tinker, tak teď teoreticky by mohli bránit, protože jsou v pěti, škoda, že teď nemají tu chrono. Zkusí ještě kryt někoho, zastavit tím stunem. Nevypadá to, byl zvednutý, teď ho kolne ten Axe, tak to je easy kill pro něj. Můžou pokračovat dál, přeskočil tam odvážně Moon s tím timelapsem. Ne, oni zabijou No-Tailovi, oni ho zase zabijou! No-Tail se z toho nedostane. On měl na sobě moc takový toho Shadow Poisonu a to je GG. Potom, co se buybackneš, ztratíš stranu, nezabiješ nikoho, tak... Já chápu, kluky, že to nebudou chtít línu, protože tohle znamená pro ně cestu dolů do lower bracketu a tam se nechtěli objevit, ne takhle rychle, ale... Bávám se, že jim nic jiného nezbývá. Já koukej, jak ten Axe drzí, skáčeš ještě pro fly, oh boy, tohle byla rána, která tohle staříka evidentně sešoupla z koníka. Ale MVP pokračují dál v téhle spanilý jízdě. OK, oni tam... ona bude chtít skákat. Ne, nebude, dobře. Tu věžku asi pušnou, pak předpokládám, budou back, protože BK bo končí, že není důvod tam něco riskovat. Počkej, i když Axe skáče dopředu, žádný follow-up tam nebude, tohle účko úplně nevyšlo, ale i tak se s ním poradili, Invoker umírá, Ogrmage taky ještě na smrt, popuje si mekáč, takže z tohohle se dostane. A jediná obětí celého tohohle neskutečného pětiminutového nebo dvouminutového puše je Invoker. A co za to získali? Buyback, stranu a midovou věžku. OG teda samozřejmě tohleto nevzdávají, vzhledem k tomu důvodu, co tady... moře killů, to je to 4-26, to je... Tohle je fakt jako... nefalšovaný stomp. 25 000 goldů v 25. minutě. A myslíš, že tohle už je dostatečná výhoda na to, aby MVP vyhráli? Myslím, že tohle je dostatečná výhoda na to, aby začali pushovat. Já myslím, že tohle už je dostatečná výhoda na to, aby si tam pustili bot pasiv a pořád to dopadlo šliplně dobře. No, co si budeme nalhávat? MVP to zatím zahrál jak páni a my jako v předchozí hře, nebo teda v té předpředchozí, jsme opět neodhadli to, jak MVP dokážou tyhle ty neortodoxní piky zužitkovat. Fantomka si popla BK pro jistotu, protože chtěla regen. Vyskočila nějaká žabka z řeky. Což jako drobná útěcha pro fanoušky týmu OG, teď nebude mít minutu BK. To už jsme snížili nároky tolik. Tyhle, řekněme si to na rovinu, jestli jste fanoušci OG, tyhle, tak a jste ateisti, tak teď je ideální možnost na to skonvertovat k jakýmukoli náboženství, protože oni budou potřebovat zázrak k tomu, aby vyhráli, a teď si nemyslím toho hráče. QO, ale dělá stejnou věc, kterou já jsem si odnaučil už před rokem, jo, možná před dvěma. Vydrž chvíli, tady možná bude ještě Axe hledat nějaký call. Who you gonna call? Mr. Axe. Anebo Mr. Faceless, který tam dá chrono.
Na dva pěkný schování od Shadow Demona, takže chrání tu... To pak zmizela? Ne, dobrý, ona odblinkla pryč. No, každopádně umřel Tinkra, bez Tinkra se obávám, že OG to jako nevybojou, tenhle fight, je mi líto. Ne, když No-Tail tam fakt... To je jeden z nejvíc zoufalých Svenů, co jsem viděl fakt za dlouhou dobu, jo. On je v blbý situaci, já to chápu, a má prázdný inventář, ale... Je to aby si doslova nabíhal do těch fightů a ten soupeř tě ignoroval, protože víš co, oni se perou s těma důležitýma hrdinama. A nechávají si toho Svena nakonec a potom, když už se vypořádají s tím, co je okolo, tak se vrátí k tomu Svenovi a zabijou mezi tím, co on neseknul do nikoho doslova, tak to je fakt. Ne, on zabil toho Invokera, tuším. Pro něj si došel. Ale jako nemá úplně moc damage, nebudem si tady jako lhát, hrát na hrdiny, no. MVP. Budou skončit tuhle hru? Já bych jako potřeboval, aby to skončili, no, protože jinak se mi podělá predikce. Dobře, můžete dát ještě 3 killy. Pak se na to vykašlete, please. Já ani nevím, jak... Jo, jedna moje predikce už nevyšla. Dobře, jako musím říct, že už jsem dlouho neviděl takhle velký rozdíl v nějaký profesionální hře na goldy, jo. 30 tisíc, to je marka, která se na našem streamu otevírá málo kdy, jo. Ono zase, jo, aby jsme to uvedli na správnou úroveň, tak většina týmu už tohle to zdá. Jo, jo. Tohle, to, tady už jako skutečně OG čekají jenom na to, že MVP budou muset něco podělat. Ono kolnul dole toho Tinkera. No, tak obávám si, že jestli na něco čekali, tak už se nedočkají, protože minuta je moc. Asi ne, no. A kurýra ještě k tomu, taky, proč ne? Tyjo, on je to normálně jak ženská na nákupech s kreditkou, tyjo. To je neuvěřitelný, on tady prostě chodí jenom bere ty kilé goldy. Ne, pro Svena ne. Rozmyslel si to, Svena nechce, on ho jenom zapálil, což je na prd, protože jenom tyho před chvíli koupil díku a chtěl ji použít právě proto, aby se dostal k nějakému targetu. Ne, ono ještě kolne od té fontány. Jejku, jejku, naštěstí Sven je tučnej, takže z toho vyběhne ven. Nepřišlo tam žádný zázračný točení. O, Miracle nic to nemění bude. Na faktu, že MVP jsou úplně plní a pokračují v těch posledních akcech. Sven do toho jde. Chrono poměrně dobrá, kupuje čas Svenovi, problém je, že on cekal do toho Vokera, který ho skoval Shadow Demon, takže ten jeho nuke se nějak ztratil. A Miracle je mrtvej. A je to GG. Hele, tahle hra ve skutečnosti, i přesto, že se to může vypadat jako stomp, jo, tak za prvý, jestli tady nedostane MVP ho ten Axe, tak neexistuje spravedlnost. Protože ten Axe jim opravdu tu hru vyhrál a... Nikdo neudělal triple kill, dobře, abych dokončil ten můj monolog. Je potřeba si připomenout ten moment a tu situaci, kdy ten Axe farmí v tom lese a má totální fríčko a farmil fakt rychle. A mohl říct, hele, já potřebuju 4 minuty a dodělám tu díku a pak začnu běhat. Ale on došel domů a tu necelou tisícovku, co měl, a už byl opravdu na dobré cestě k té díce, tak se rozhodl utratit. Nakoupit ty malý itemy, jako byly Lacy, Port, Styka, Smoke a rozeběhnout se po té mapě a pokusit se pozbírat ty killy, protože se asi uvědomili, že jakoby můžou narušit, že nechtějí nechat OG totálně free farmy, protože pak by se blbě prali s tím Tinkrem a se Svenem s tím, co mají v tom mass fightu, který oni nemají. A chtěli vyhrát tu laning fázi a to byl podle mě ten správný call a to, že jim vyšly ty akce. Ten Axe se takhle rozjel, jak se rozjel a potom on opravdu, jak jsem říkal, jo, jestli v téhle sérii jsme se potom hráči, což byl Forep, nějak vozili a říkali, že nebyl vidět, tak v téhle hře to dohnal a vynahradil celému tomu svýmu týmu. Protože on jim to doslova vyhrál solo s tím Axem.